jsem Maki a já dneska zase naší společné série ze hry Minecraft, Ben Maki Craft s Vendou. Čus. A momentálně si dolehnout. Vendou, už máš dolito? Mám dolito, za lito všechno mám. Trošku jsme hráli za kamerou, takže si můžete všimnout, že už máme jaro, 15. den. Trošku víc jsme hráli, fakt no. Nás to chytlo a trošku jsme si farmili peníze. No, právě bylo takový naprd, že prostě oni jak si peníze došly, takže my jsme prostě museli hrát až do toho jara, aby jsme si vydělali právě nějaký peníze a mohli jsme dál právě pokračovat. Fakt jako musím říct, že teď jsme byli úplně totálně bez peněz. Přesně tak, takže jsme tady trošku farmili, máme tady jahůdky samozřejmě teďka sbírám. Ještě brambory nám tam vyrostly, jsem viděla. Koukám, že vyrostlo úplně totálně všechno, ale teďko je konečně to nejlepší, co může být. Teď budu prodávat já. Jo, teďka jsem prodávala já furt, protože jsme šetřili zrovna na tenhle ten díl, protože si chceme něco pořídit, tak na Vendo. Jo, děkuju. A máš tady i pokaženou. Pokaženou. A jen ještě potřebujeme, aby bylo krásných 9 hodin, aby jsme si mohli pořídit semínka. Si můžete všimnout, máme tady plantáž bez plantáže a právě nám krásně začalo pršet, takže super a absolutně už nevím, co jsme si chtěli pořídit, Vendo, nevíš? No to zjistíme asi až on otevře až v 9, otevře. Takže voilà, už můžeš jít kouknout, už máme 10 hodin najednou. Dobře. Za 20 000 to bylo, co vím. Ten kostel? Je kostel? Ne, church. To za 20 tisíc? Jo. Jo, tak jo, asi jo. Tak já si jdu dolů pro stone a dřevo. Dobře. Já teďko mezi tím teda všechno prodám. A kup semínka. Jo. Jo. Prodám to a koupím teda ty semínka a... No, já teďko ani nevím, co jsme to tam chtěli. Ten turn tip? Myslím si, že asi... Doufám v to. Nakoupím toho víc možná. Dobře. Kouknu se, co všechno potřebujeme. Myslím, že asi. Dunty. Jo, brambory koukám ještě. Jo, a já budu vypalovat. Ještě. Koho budeš vypalovat? Jakou vesnici? Tvojí. Ne! Ne, potřebujeme stone. Boha. No ale já jako nevím, jestli na to budu mít všechno, protože já mám 1140, jo, takže... Nevadí, co budeš mít, to budeš mít. Jo, dobře. Jako, uvidíme, no, když tak... Hold, budeš muset kupovat ty ještě. No, jako kdyby mi to vadilo, že? Máš z nich peněz, jo. Potřebuji 128, to bych asi měla mít. O, asi ok. Tak, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Takže máš... Zbylo mi 180 korun! Oh. Ale to je dobrý. 180. Jinak, Mendo, už nemáme naší královnu, dávám tam novou. Královnu. No, ve včelíně. A vytvořili nám nový ty drony a jednu princesnu, kterou jsem teďka přetvořila na královnu a medík. Jo, a to je super, jakože fakt nám to jako dělá ten med, to je parádní, no. Jo. Tady si můžete lidi všimnout, že jsme trošku jako fakt jsem sbírala na konci dílu. Jsem se hezky prostě poštěstila, že? Počkej, dám to něco? Nedám. Jo. No. Nicméně, máš to teda? Ještě ne. Jej. Já za to nemůžu. Já bych to jako rád koupil sám, jo, ale já nemůžu, já bohužel, no. Nevadí, chvilku počkáme. No lidi, já si myslím, že už na to budeme mít. O, super, už mám. Tak jo, jdem to pořídit. A trošku mě zajímá, jak to bude velký, protože s Vendou si myslíme, že fakt... Jo, to musím mít vrůbce. Ne, už to mám. Ale ne, moc velký to není. Ne? Ne, ne, ne. Takže myslíš, že nahoru se to bude jít bude? Jo, úplně v cyklu. Tak počkej, tak já tady zničím trošku té trávy a pojď normálně nahoru sem. Dobře, už tam běžím. A chcem to dát sem nahoru. Zkus to tady nějak položit teda. Počkej. Třeba jiný úhl. Šlo by to? Jo, asi tam budem dodělávat ale tu. Hlínu, viď. Počkej. Potřebuji lepší prostor. Ležení potřebuješ. Tohle mi jde, super. Trochu to budem dodělávat dozadu. Tak nevadí. Pajistní to tam.
Tak jsem na to fakt zvědavej, ty kráso. Tak, tak já... To jsem na to trošku fakt víc to prostě budem dodělávat dozadu. Nevadí. Tak já nevím, jestli možná tady jeden ten strom nechceš... Když jo, koukám, že ono to fakt bude menší. Jako jestli jsi to dávala, no. Je, tak to je v cajku, já teda ty hlíny mám celkem dost. Já, no když máme hodně hlíny. No, tady nemá potom... A on by sem staví věci. Bože. Dobrý, no. Tak to tam nějak doděláme a celkem nice. Musím říct. To už je moc. Maky mám jako menší no. Problém, protože koukám, že to slepičky jaksi nemají co jíst. No tak to musíš koupit, Vendo. A naše zvířátka jaksi jsou nemocná. Já vím, já už jsem si toho všimla předtím. A na to teda budu muset asi vydělat penízky, protože bohužel nemáme medicínu. Já mám 4000. No, to by možná šlo. A... Tak ho necháme stavit tady pro medicínu a tady to pak ještě musím pokácet a udělat nějaký schody. Jo, to by se hodilo. Ty schody? Ukážu, že to kupuju. Tady u jednoho cápka vedle mě. Ježišmarja, Vendo, máš jiné pojmenování než cápek. Ne. Já myslím, že by vyskočí hlava u toho, jak jsme natáčeli. Problém je, že on má zavříno už. Už půl hodiny. A nemohu to říct dřív? Mně to teďko došlo. bože můj. No tak jdeme dělat nic jiného, jdeme dělat maky tu cestičku. Tak začni dělat cestičku a rukácet. Jo, já musím dělat lopatu nejdřív. Já ji sám nemám. Máš? Jo. Tak uděláš to. A jak uděláme? Jak udělám ti to? Hodila jsem ti tam lopatu. Jo, aha, sorry. Bože. A jakou chceš udělat cestičku? Z jakou, jakýho dřeva? No teď je to na tobě. Minule tady máme fialový dřevo, tak já nevím, červený? Je to na tobě. To furt nemáme, nebo máme ho málo. Je to na tobě. Dobře. Tak jelikož to je kostel, tak hoděláme bílý. Dobře. To bude zajímavý. Tak. Jen to musím najít. Bože. No trošku se zvědavá, jak to postavíš. No, jako nechci nic říkat, ale máme teda málo toho dřeva. Na mé zahrádce ti tam rostou bílý stromy. Já vím, ale i tak. Tak to posekáš? Je, já jsem spadla. Jo, já to posekám, ale... Co ale? Je to zrovna kripl strom. Ježišmarja, no to je hrůza, hrůzoucí. Jo, je. Vendo, ty si vůbec nemůžeš poradit, to je hrůzný. Ano. A proč nemůžeš být ženská? Nebylo by to divný? No. Ježíš, jak to, že ne? Lidi, co si o tom myslíte? Já si myslím, že by to bylo divný. Nebylo by to divný. A ten červený ti furt neroste. To nevadí. Když tak můžete napsat lidi, jestli víte, jak ty červený stromy rostou? Jak to udělat, aby nám rostly, protože nám furt teda nerostou, což je teda pěkně špatný. A vždy to vůbec nevadí, prosím tě, dej mu čas. No, já už chci mít červenou. Aha. To znělo divně. To jsi asi jinde, no. To znělo divně, jinak, ale... lidi no. Včera, Vanda měl stream a jedna holčina se mě ptala, proč nemáme webku. Řeknu vám to takhle na rovinu. Vypadám, nebo takhle, nechtěla jsem se upravovat, to je za prvý. A líp se to sestříhává, než... Prostě s tou webkou. Je to takový rychlejší. A mě je to takový spíš větší chill, že u té webky jo, ještě se taky. Koukáte do webky a prostě přesně. Nemusíte nic řešit. Je to jednodušší takový. Takže proto máme zrovna tuhle sérii bez webky. Tak jo, Maki, mám docela dost toho dřeva teďko, nebo těch schodů. Ok. A má to postavený už, nebo ne? Počkej, vypadá to, že jo? Jo. No, vypadá to, že jo. Už tam je nějaká postavička? Ne. Tak ještě ne, ještě to asi dostavuje. Tak asi ještě nahoře, tam nevidím. Já jsem zvědavý, jestli tam dá nějaký dokonce zvon nebo ne. To by mě by zajímalo zajímavý. Spíš, jak se tam... To asi se tam nedostaneš. Nahoru? Mm. Jo, to teda taky nevím. Podle mě se tam nedostaneš. Tak počkej, jak ty to tady udělám? Máš nějakou hlínu? No, mám 16. Nechceš mi tady nějak udělat nebo spořádat ty schody, aby jsme mohli udělat? Ne, já to pak čekal. Malky, já nemám místo.
To není můj problém, já už místo taky nemám. Ježiši Maria, jsi to mohla udělat. Dobře, takže takhle. Jo, já už zase bych se měl napít, takže se radši napiju. Good. Tak, takhle. No, chci, aby to bylo takhle souběžně všechno. Už nemám hlínu, Maky, máš hlínu? Nemám. Ale no tá. Já tam pro něj jdu v cajku. Dobře, tak vydrž. Dojdi. Neumírej. První pomoc ti dávat nebudu, už nemůžu běhat. Já, Maky, ale neumřu z toho, že nemáš hlínu. Cože? Já neumřu z toho, že nemáš hlínu. Jo, já myslím, že máš hlad. Ne, já chci hlínu. Tak hlínu nemám, ale donesu ti. Dones, prosím. Aby jsme to měli hezký, prostě chci jenom. Jo, Takže jako ostatní jako hezký nemáme. A máme? Prosím. Ano, máme. No, já se myslím. A proč tady máš tohleto? Co? Je tam díra? Nebo co tam myslíš? No. Co? Jak to myslíš? No to... Takhle, nevím, proč to zníš? No, tady máš hlínu. Ty vole, tady to stejný, proč tady děláš? No to tam bylo, jako... No dobrá, na. Takhle. Ale to ještě zničím. Už tam máš hlínu. A myslíš, že to doděláš? Aha. Ne? Ne. Dobrý, hele, nebo takhle, já to možná dodělám z toho Ghostwoodu místo té hlíny, ne? Ještě mám 11 Ghostwoodu, takže bych to možná mohl udělat. Jo, to asi jo. Bude to hezčí, si myslím, takže hlína doháje, děkuji. Já hlínu nechceš. Jo, přesně. Ale už tady máme týpka. Počkej chvilku na mě, už tam jdu. Nebudu na tebe čekat, jmenuji se Tomáš. Tomáš? Tomáš. Tomáš, dobrý den. No, počkej, jo, a my se u něj můžeme, neříkej mi, že tady můžeme mít to svatby. Kdo ale... by si koho chtěl brát? To vůbec nevím, ale počkej, my small shop open at od Monday. Od jední do sedmi, na otevřeno. Pondělí až středa. A dík mi má, jo, od jední. Jasně, takže počkáme chviličku, no za chviličku otevře, mezi tím bychom to tady teda mohli dodělat. Káti, pak klidně sem zasadím i ty moje stromy, tyhle ty bílý. Jo, to by bylo fajn. Jakoby cestička, jakože nahoru. Aha, a cestička za svatbou. Ne, to ne. Najednou, že ne. Nemůžu se trefit. Tak, nemůžu se trefit, jo. Bože. No, takže mě docela dost zajímá, jako jestli buď se u něj bude moc něco teda kupovat. No. Ale ještě z toho. No, a nebo teda... Čapoušny. To by ale nemuselo být špatný. To bylo hustý. No, to bylo fajn. Šup, ještě takhle to doděláme. Já si myslím, že máme teďka dřeva jak... Jak co? Máme dřeva jak tři prdele. To by mě zajímalo, jak to vypadá, ty tři prdele. Že jsou velké. Já myslím, že jsou tři. Ano. Boha, ale ne, jako, mám to tady jako, proč máš tady tolik těch saplingů, Maky? Proč jsi tady naházela? Já? To jsem tam nedala já. Já taky ne. To kdo to tam dal? No ty asi. No nedala jsem tam ani jeden sapling. Já tam nedal vůbec nic. Já vím, že tady byly saplinky rozházený, ale... Čekej, to mě zajímá teďka. Že takhle rozhážu, neber mi je, jo? Tak oni, protože mě přišlo strašně divný, já vždycky jsem dala pár stromů a vyrostly mi tady strašně moc. Myslíš si, že je možný, že když tady necháš saplinky, že ty to moc to zasadí? No. Jako nic jiného mě nenapadá. Tak jako je to možný, no. Ale už máme jednu hodinu. Tak se běž podívat. Aha, počkej, tak ne, on má otevřeno od 1 do 7, ale večer. Jako v noci. No. V noci? Jo, v noci. No nejde to furt u něj, máme 13 hodin. No má na féra v noci. To je divný. Bůh ví, co ten dědek s náma bude chtít dělat. No, nechci to vědět. No, já radši taky ne, no. Hej, počkej, tak to jsem tady nechala a nechám je tady.
Mě fakt zajímá, jestli fakt se zasadí nebo ne. Já si jdu dát pryč věci, mám strašně moc v inventářů. Máš moc inventářů, ano, jasně. Ano, ano. Chápu tě úplně. A rozumíš mi, že? Ano. No lidi, tak v tom případě, Maki si dá věci pryč a možná bychom se teda mohli jít vyspat. Maki tam teda mezi tím asi dojde. K tomu cápkovi. Já se vyspím a budeme mít 6 hodin. Spát? No právě, že budeme mít 6 hodin ráno. Jo, aha. Víš? Že budeme mít 6 hodin ráno, že by ses mohla jít kouknout, co v podstatě ten cápek tam počkej, teda bude s náma chvíli, počkej. Dobře, počkám ještě chviličku. Tady čekám, já se mezi tím napiju. Možná bych si taky mohl to vypráznit to. Jo, už tam běžím. Můj inventář, ale... Už tam běžím, Vendo. Dobře. Tak, já si jdu lehnout. Jo. Už ležím. To schválně zvědavý fakt, co se tam bude dít, jo. Tak, 6 hodin ráno máš. Co? Za 5000 nějaký sapling. To fakt? Secret Oakwood sapling. Takže asi víme, co... Kupuješ tady měsíc za 1 milion. Počkej, co? Máš tady armor za 1 milion. Zemi co? Za 1 milion. Co? Shop. Tajný potato mask? Věci. Za 500? Za 500 000? Červený? Počkej, sakra, ten měsíc? No nevím. Supreme chestplate, všechno. Tak u něj si v životě nic nekoupíme. Wow, no tak ale ne jako na féra, pokud bychom chtěli mě něco kupovat, tak to teda bychom museli mít jako fakt tady obří, ale šíleně obří výdělky jak sviň. Což nemáme, smůla. Jo, no. Jedo, pardon. Typíku, co tady děláš? Nevím. Tady měla psa, chápeš to? No dobře. Děláme to jednoduše. Koupil jsem si jednu věc tady. Jakou? Ty jsi na něco měl? Aha. CDčko. Ne. Tak nevím, na co jsi měl. No teď jsem si to dal na sebe. Co? No uvidíš. Já myslela, že šetříš na stavbu. A tak 500 mě nezabije. No zabije. Koukej. Ježíš, Maria, tady máš jahody. Děkuju. Jde za ten úsměv, viď? No, to určitě. Bože. No co, pěkný, ne? Ne. Ale. No, OK. Ty jo. Co pak? No, jakože budu potřebovat asi docela dost peněz, si myslím, jako na tu další stavbu, asi si myslím. Aha, on ještě zavří, no. Já jdu zkontrolovat naše včely. OK. Schválně zatím si tam... Zatím nic. Jestli udělali nějaký ten medík, jo? Tak, jo, já jo, a ty saplingy, toho bílýho stromu jsi mi dal kam? Hele, mám je u sebe, mám jich 23, kam to chceš teda vložit? Čekej, tak mi je dej. A, kde jsi? A, tady. Já se kouknu ještě tam dozadu, když už jsme se vyspali, jestli se to... Vážně tady zasadilo nebo ne, ty saplingy. Počkej, nech se tady rozházela, víš? Hele, nevypadá to, že bys to zasadil, furt tady jsou povalený. Můžeš mi říct se tady jako tohle? No cestička. Jaha, ty to ještě jako nemáš dodělený. Mám, takhle. Ale to je pěkně nechutný, upřímně. Tak. Můžeš pracovat. Já jsem dala tu, máš hlínu? Jo. Já ji teď už teďka vyhodila. já neumím designovat, Matky, mě by to takhle stačilo, víš? Yeah. Lidi, pro dnešek to bude všechno. Já si myslím, že zase máme nějakou stavbu aspoň a ty schody musím opravit, protože se mi to absolutně nelíbí. Sorry, Vendo, a jak tak vidím, tak ty stromy se tam fakt zasadily. Fakt? Na čum? Až teď, ale předtím to ještě nebylo. No i tak ještě objevujeme nový věci. Fakt se to tam zasadilo. Čučte na to. A to jsou potvory, musíme to sbírat. Proto tady byla asi taková džungla. Lidi, doufám, že se vám to líbilo, můžete zanechat like či koment a uvidíme se dalšího videa, které bude u Vendy. Ano, přesně tak. Mějte se krásně a čus. Čus.